Svět je plnej křiváků, takzvaných dobráků, co schválně s nataženou rukou na tvojí pomoc čekají. Sotva jim pak podáš jenom prst, tak už se po ruce sápají a svojí lidskostí si pak chladně pohrávají. A když pomoc hledáš, tak chytře se schovávají. Někdy se lidem málem rozdáváš a zpátky rány od nich dostáváš, tak už rukou mávni a nech je být, bez takových se můžeš obejít. Někdy se lidem málem rozdáváš a zpátky rány od nich dostáváš, tak už rukou mávni a nech je být, bez takových se můžeš klidně obejít. Svět je plnej chytráků, právě těch, co lidem umí lhát, co se ti do očí dívají.